dělali tam do videa. A tohle je třetí video z Tajné Islandu. Tak jdeme hned na to. Tak tohle ne. Jejda. A jo, no tak hej, no tak už ne. Tak se zatím vrtám do shopu. Na brd. Tady nic. Tady asi tak nic. Všechno stejné. Tak tady taky nic. Čekáme, že nám to nakouklo. A tak. Ještě se podívám ten. A tak já chci na zkušenosti, tak aby to bylo. Tak. Načti se, no, proto. Jo, tak. Ještě natočím dneska video z nějaký onlineovky, ale nevím z jaký. Možná teda natočím z té onlineovky, nevím. Nevím. Dolů. Shit, ne. Tak, tady. Tam. Super, už mám 7 tady. Tak náročně, tak to zase neprojedu. Velmi snadný, tak to já jsem zkušeností. Tak. Tričelka. Velmi snadný, no. Nezdá se. Nezdá se být velmi snadný. No. Tak spojím peníze. Ne, sakra. Právě zkusím podzemí. A to někdyž prokliknu, když jsem došel. A vyplatil se. Aha. No. Tak má znamená. Ale to má dobrý. No. To už 2000. No. To ještě ty dvě srdíčka tak půjdou do těch hůků a až nakonec zkusím to podzemí. No, ukáž, slavný, tady ten. Slavný, no, tak dám tady toho. Tady. No, moc mi neutne, tak on bude 112. Tak zase tak velký rozdíl to není, ale pořád to něco je. No, tak, je teda nahoru. Tak. Shit. Jo, tady tohle. Tohle. No. Tak. No, to tam budeme to peníze. Tohle. Tohle.
Bum, a je. No tak není po něm. Tak. A teďka já. No, 2300 nepřeju něco z toho koupit. No, tak tohle ne. Tohle ano. Mm, 2500 a tohle stojí, no, to je prostě na skoro. Potřebuju něco za 1000, tak tam 1300 nebo 400 nejlépe. Čekám. Tím se můžu podívat, tady jsem pozici úroveň 10, to byla z 300 pozice. No, pozice velmi blbá. Úroveň 5 je nade mnou. No jo, to je jako, no, má hodně asi vyhnaných serverů. No, kašlu na to. Tak, už nám plave úkol. No, rovnocenný, no, málo. To, ne, potřebuju hodně. Potřebuju pistoli. Tak se počkáme. Už přijede další. Z několik okamžiků. No, ano, 900 málo. 700 málo. Ty. On hodně dlouho. Já doufám, že dlouho ne. A už mám, že se připlouvá lička. Tak nic. Konečně rovnocenný. Aspoň takhle. Ty jo. Vím, a po něm. Ano. Tak. Jak? Možná začnu teď učit cvičit. Uvidím. Chtěl bych začít. Ale tak uvidím, jak se rozhodnu. Jestli bude čas. Tak. Tak. Doufám, že ho dám, no. Vím. No. Tohle. Navádím to tohle. Tak. Teďka tohle. Jo. Jo, jinak. To se mám trochu divné vlastně. Tak. Penízky vezmu. Tenhle díl už má 8 minut. No tak to nevím, jestli si dáme ještě to podzemí. Když tak to můžeme nechat na další díl. No tak to podzemí už se nechám na ten jiný díl. Takže tedy asi ani tenhle souboj možná nedojdu v tomhle díle. Ty jo, v tomhle dílu, no, to je jedno. Ty jo, co mám spojit? Kokosy. Vím. Tady dva, to se to prostě tak hodilo k sobě. Nic soubylebek. Žádný nechci jít k sobě. Ne. No tak to bude pro tento díl všechno. Tak čau.